Dneska tady máme show, kterou znáte z pořadu Family Feud a nebo co na to Češi. Princip je jednoduchý. Každý streamer, který se tady nachází, včetně mě jako moderátora, má svůj chat. Bude se vždycky pokládat jeden dotaz a poté bude jedna minuta na to, aby chat každého ze streamerů napsal odpovědi na tuto otázku. Je jedno, kolik má kdo diváků, každá komunita se počítá stejně, takže člověk, který má 1000 diváků, tak bude mít jeho každý divák dvojnásobnou hodnotu, jak u člověka, co má 2000 diváků. Hezky se to vyrovná, každá komunita bude mít vyrovnaný slovo. Poté toho se dokončí sběr, tak účastníci budou hádat, budou se postupně střídat v tom, hádat, jaká je jedna z 6 nejčastějších odpovědí na tuto otázku, co padla v chatech kolektivně. Podle toho, jak moc často padala, dostanou 1000 až 500 bodů. Pátá otázka je 1000 bodů za všechny. To je asi tak nějak všechno. Každý účastník má nápovědy, který může používat, když je na řadě. Háčko je nápověda od Herdina, která je taková, no, neručím za ní. Znamená to, že prostě nějakým způsobem dám hádanku, napovím já. Beru to hodně podle toho, kolik má ten člověk bodů, za kterou tu odpověď to chce, tu nápovědu. Vždycky se to týká té nejnižší nezodpovězené odpovědi. 50 na 50 je úplně jednoduchý, dám správnou odpověď a vedle toho odpověď, která je z top 20 a vy musíte potom uhodnout, která z toho to je. Potom, jestli to neuhodnete, tak se to odhalí tak či tak. Není to tak, že když to neuhodnete, tak ten po vás si to může vzít zadarmo. A poslední je anketa. Vytvořím straw poll, kam hodím správnou odpověď a 4 špatné odpovědi z top 20 a hodím to do všech chatů. Chat bude hlasovat, co si myslí, že je ta správná odpověď a potom se ten účastník podle toho může zařídit. Ten, co bude mít nejvyšší počet bodů na konci pořadu po páté otázce, vyhrává od X-Zony poukaz na 500 korun a dvakrát knížku, která vychází teďka 11. prosince, 50 let historie od Levelu, která má hodnotu 1000 korun. Můžete to použít pro sebe, anebo to dát svým chatu. Druhý místo vyhrává knížku jednou. Je všechno jasný? Děkujeme, pane moderátore, bylo to skvělý. No jasný, a můžu se zeptat? No? Můžu místo té knihy vzít to líťo případně? Jo, takhle, jakože v hodnotě, jasně, jo. Super, díky. Hele, jako já nevím, Flagane, ty přemýšlíš úplně tak jako trochu umezeně, prostě si vem tu knihu, podepíši, ty vole. Třeba, ale, jako by třeba si jako takhle i plácí na obličej a pak ji prodej za 2 litry, ne? Tak máš fanoušky nějaký pořádný. Takže jste připraveni odpálit další díl Sociochatu 2.0? Oh yeah, baby! Jo, tak jdeme na to! Co to je? Kde má to noha? A kam jsem zmizel já? Tento díl tady máme smetánku českého Twitche, absolutní špičky na žebříčku momentálně. První, kdo tady je Jan Hajzet. Čau. Honza Hajzet, čau. Druhý přijal pozvání konečně po takové době Vojtěch Agraus Fischer. Ahoj Vojto, absolutní špička naší scény. A pak je tady Melichar Oleravec, přezdívaný jako Flygun. Takže kluci, my už jsme si vysvětlili pravidla, všichni, kdo sledujete dlouhodobě tady na ten pořad, tak už to znáte. Když tak to pochopíte a můžeme to odpálit, musíme ale nejdřív si určit, kdo z účastníků bude začínat. A nově to budeme rozhodovat každou otázku. Takže první, kdo bude začínat, tak bude... Bude to Hajzet! Tak, máme to hezky od zvrchu. On si to vytočil. Jo, vymačkal jsem si to. Já ho učím pračky. Tak máš štěstí na ty točky a jdeme na první otázku tady tohohle pořadu. První otázka teda je, doplňte prázdné slovo, něco, největší hajzetu v postrach. Ale hajzete, ty už můžeš hádat.
Já si myslím, že Vojta to řekl hnedka jako první věc úplně správně. Takže než jsem to stihnul jako říct já si myslím, že to bude prázdný Volt účet, nebo že dojdou kredity na Volt účtu, něco takového. Něco s Voltem tam máme. Máme tady naštvaný Volt kurýr, výpadek Voltu, nedoručená zásilka od Voltu, prázdný Volt, Volt kurýr a nejvíce samostatně Volt. Ale ten se umístil pouze na 11. místě. Bohužel, hajzete. Cože, dobře. Hej, to není se tam nedostalo. Do něj sypeme 4 Lethal Company streamy a ten chat to nenapíše. Oni ho, to bylo tak obvěc, že ho potrhnuli. Asi ne, jsou to asi chaty, kteří to neznají. Další na řadě je Vojta. Check out. Ok, já jsem ani nemusel dávat teda tu časomíru. Ani tady nemáme dramatickou hudbu. Vojta to hezky nabejtil. Je tam check out. OK, tak dobře, hledáme. Petr Čeklaud Žalud napsal jeden člověk, ale máme tady Čeklaud, který má 110 hlasů, 76,21 skóre a na druhém místě se umístil Čeky se 184 hlasy, když to sečne, tak je to první místo, Vojta vyhrává 1000 bodů. Ty blázno. Cínkačka jen sem dorazil, kamaráde. Už to vypadá na ty knížky pro Vojtíška, ale teďka se poprvé dostává na řadu HiZ. Ne. To? Ne, dobrý, on, je to rozbitý. Je to rozbitý. Flygun. Flygun je pod Vojtou, Flygun začíná hádat. Napsal jsem si tady pár věcí, ale myslím si, že by to mohla být jedna z těch věcí, kterou zažívá právě teď. A sice mrtvý chat nebo něco na způsob neaktivního prázdného chatu. OK, dobře. To je za první účastník, který si to takhle napíše. Já jsem úplně schizo, mě to hrozně vadí, jak nevidím ten chat. Já mám pocit, že jsem tady sám. OK. Máme tady no chat. A pak tady máme chat. Ale to je všechno, celkem 3 hlasy, co by se dali použít, Flyo, bohužel, netrefil ses, ne. Já ani se nedokážu vůbec napojit na to, co si myslí ten chat, já to fakt už jako vidím, tyjo, tady se jenom odhalej prostě ty základy českého Twitchu. Já jsem měl za to, že ten chat znám, ty vole. Ne, asi se napojíš na ty voliče. Ty blázne, oni jenom předskýrali celou dobu. Hajzete, co je tvůj největší postrach? Pohyb. Okej. Okay. Pohyb! No. Dobrá, koukneme se na pohyb. Cvičení, něco takového to bude. Ano, ano, zkusíme cvičení. Ale suma sumárum jsme se moc daleko nedostali. On se nezná. Já neznám sám sebe, budu muset projít starý záznam, jestli to jsem opravdu já, ty vole. Asi jo, nebo si myslíš, že znáš sám sebe, ale lidi na tebe koukají celou dobu úplně jinak. Vojta bude muset znásobit svoji tisícovečku asi, když mu to neseberete. Dej mi tam jakoukoliv variaci nejoblíbenější TikTok tvůrkyně mojí. Dej tam Adéla, jakoukoliv variaci na Adélu. Adéla. Jako, dobře. Se k ní hajzet vrátil podle mě totiž, takže myslím, že v jeho chatu žije jako v jejich hlavách. Čerstvě, velice čerstvě. Adéla, nebo také Shopaholic Adél. Se umístila na 25. místě s 5 hlasy. To je neskutečný. Vy jste tady řekli věci všechny, co jsem si zapsal a nic. Ale Adéla sama o sobě má 77 hlasů a 76 skóre a umístila se na 5. místě. Vojta si zacinkal s další 600. Jste to věděl, jaký jsem téma. Zatím velice dobře na tom jak Raelus, ale show nám teprve začíná. Zatím tam jsou jména a já nechci říkat další jméno, to by bylo moc snadný. Mám tady... Řekl muž z 0 body. On tam určitě nebude, ale... No, řeknu to, gameplay. Prostě gameplay. Gameplay je okay, to jsou podpásovky od začátku, to se vůbec nelíbí tohleto. Nebude to tam, ale je to pravda prostě, takže já budu spokojený tak či tak. Vajgane, je to tam, ale jen jednou. Napsal to jeden člověk. Napsal to jenom jeden člověk. Počkej, zkusím hraní her. Ne, nic, tak nic. Počkej, někdo možná gameplay jako česky. No, tak musí psát jenom jména. Možná si to radši nepíš. Tak, jdeme od znovu. Napadají mě jako různý věci, ale to si myslím, že jsou takový jako inside jokey u mě v chatu. Takže zatím to radši říkat nebudu. Napadá mě...
možná Subnautica, protože já se hrozně bojím hluboký vody a nevím, jestli to by lidi napsalo, by lidi napadlo, takže Subnautica. Takže mám zkusit Subnautiku. Mhm. Subnautica? Tam není vůbec, co děláš? GG. To nebyl konkrétní. Nula HiZ, nula Flygun a na řadě je opět Agraelus. To jaký ty k***iny, prostě podle mě, tohle to nebyl konkrétní jako lidi dobře, ale to napíše běžnej trouba v chatu, který je schopný sledovat x hodin HiZ a nebo mě. Jako musíš automaticky se dostat do mysli mentálně narušeného individua. Jsi na to dobře, Vojto. Já nejvíc bojí, jako to je opravdu, já bych tam na nájem. Nájem. Dobrá. Ten tomu jako měl cinkačku z toho stromu, tak nejpadá, že měl s nájmem problém, ale zkusíme to. Nájem tam není. Ani jednou. Protože já jsem zapomněl, že to je publikum, kde 98% lidí ještě umámy, tudíž prostě to nedokážu vidět jako problém, že jo? Jo, no co je to nájem? To je můj první f**k. No nic, ale f**k si můžeš dovolit, protože Flygun je stále na nule. Ale já si myslím, že pojedeme tímhletím tempem toho, co již je na tabuli, takže prostě tam prcnu jméno a je to Sugar Danny. Sugar Danny. Takže něco jako Adela, akorát trochu jinam. Chogat late game. Jaký fat shaming tady? Co? Tak to tě musím zklamat, Flygane. Ty jsi tomu řekl, že to je fat shaming. Chogat není tlustej. Jo no. To je vývojová fáze jako v Pokémone. To je dospívání prostě akorát, já myslím dospívání. Sugar Danny byla devátá, každopádně. Tak, 27 hlasů, 18 skóre. Bohužel, ale těsně, už se dostáváš blíž, ale nejdřív musí HiZ. Už jsem loko, už jim rozumím. No, další věc, ale já nevím vůbec, jak bych ji řekl, mě napadla ta příšerná fotka, kterou si použil na to story, kterou používá metla i ty úplně všude, já ji úplně nesnáším. Ale to nevím, jak by tam napsali. Toto aparát, HiZ tu v postrach. Ne, ale já zkusím najet na vlnu těch inside jokeů, že mě teďka nic jiného nenapadá, já řeknu ještět. Ještět. Okay, řeknu tak ještět. To je hodně inside. Jsem ještě nebyl. No? Jsem ještě nebyl nahoře. No právě, že jsem tam bohužel byl, to je ten. Pojďme znova na to. Jo, můžeme. Okay. Ale víš, kdo tam nebyl? Ještět. Ano, ještě tam nebyl. Ještě byl pouze 19. A slova se chopí opět Agraelus. A dej mi tam jakoukoliv variaci Clash of Stars. Jakákoliv variace Clash of Stars. Jak řekneš jakýkoliv social event prostě, kdyby já jsem ano, ano. Když to Starfest to dočnu, lidé nepůjde, svoje mody neodmění na rozdíl od takového frajera, jako je Čeky, který si neštítí pozornosti. Takže eventy? No, já bych dal Clash of Stars. Pre veřejný vystoupení nenapíše jako někdo. Vojto, že seš to ty, tak zkusím obojí, zkusím i social, ale bohužel. Sociální kontakt, jeden hlas, socializování, jeden hlas. Eventy nic a Clash of the Stars taky nic. Tak, Flygane, je tohle tvoje chvíle konečně? Hele, jako padlo tady to cvičení, ale já bych to specifikoval na ten gym lomeno posilovna, protože podle mě to nespadalo do toho cvičení asi jako slova, ne? Gym cukrárna třeba. Gym posilovna? Je to jiné než cvičení? Budou to jiné věci? Je to něco jiného než cvičení, no. No tak tam dej gym lomeno posilovna v tom případě. Tak dáváme tam teda posilovna. Posilovna. Gym, tam bude, ne? Gym. Se s 8 hlasy. Tak gym? Místa 18, ale Jim, ten má 112, ten má 93,56 skóre a Flygun si připisuje 700 bodů a já nebudu muset ukončovat tohletu otázku předčasně. Takže může zkusit znova HiZ. Vůbec neznám, jsem jediný, kdo nemá žádný body o sobě samotném, to je hrozně. Zatím to vypadá, že tvoji kolegové tě znají lépe než ty sám sebe. Koukám. Ale můžeš to zkusit znova, HiZ. Teďka tam dáš 900 a budeš dobře. Před Flygunem aspoň. Dobře. Já jsem si říkal, přemýšlel jsem, ty inside jokey to nejsou žádný cvičení, nebo cvičení tam bylo jinak, tak jsem přemýšlel a teď mě došla ta úplně nejvíc obvious odpověď, která mě měla napadnout na začátku. Ženy.
teď jsem to chtěl říct. Já to mám taky na papírku, jako další. Jo, to je jediný místo, kde tu Midnight nemáme. Až takhle, jo? OK, to je pravda. Vlastně ten důvod, proč Hyzet nechodí na social eventy, protože je šance, že se tam vyskytne nějaká žena. Vyskytnula se ale mezi odpověďma v chatu ženy se 124 hlasy se umístili na pátém místě, ale k tomu ještě žena na třetím místě, což dělá druhý místo a Hyzet opravdu získává těch 900 bodů a předhání Flygana. Nicméně pořád nám tady odpovídá první Agraelus. Ale jako víš, to tady je problém, že vlastně jako tyhle to, jak Honza je jenom jako prázdná reakční nádoba. On vlastně nemá žádný jako character trait. Tady jsme jako vyždímali celou jeho osobnost ve čtyřech větách nebo ve čtyřech slovech. A víc tam toho není. Je prostě prázdnější než Patrick Bateman. Ale byla tam nějaká variace na hlad? Hlad ještě nebyl, hlad ještě nebyl. Tak mi tam dej hlad. OK, zkusíme hlad, to je přece jenom tak nějak lépe formulovaný ten volt. Že bude fungovat volt, tak bude fungovat hlad. Ne, to je mamka. A hlad opravdu zafungoval. Agraelus získává 500 bodů dalších. A pro absolutní dominance máme tam ale ještě třetí věc. Teda poslední věc. Poslední věc ze třetího místa, kterou zkusí Flygan. Flygan, jsi připravený odpovídat? Jo, mám tady poslední věc na papírku. Poslední věc na papírku, tak uvidíme, jestli to bude i poslední věc. Takže Rysitas, mám to tady. Je to něco, co Hyzet to vyřešil, ale může se třeba zbát toho, že se to vrátí. Asi ne, to tam nejspíš nebude, ne, ale já zkusím já akne. No, jo, věděl jsem to. OK. Takže zkusíme akne. Akne lol. Napsal jeden člověk, ale akné napsali tři lidi. To už nejsou toho bada, to je hezký, nejsou toho bada, dobrý. Už to není, no. Naštěstí. To určitě publik tam už se na něj dívá jenom od té doby, co to vyřešil. OK, takže první kolo končí. Nejčastější odpověď třetí od prvního místa byla Sokája. To jsem se to? Já jsem, to byla jediná věc, kterou jsem tady měl napsat. Počkej. To nechápu. Počkej. Já to taky nechápu. Já tomu nerozumím. Hajte, no, vysvětli tenhle inside vtip jako pro můj ne, a... Ne, já se jdu vyčurat. Ne. Jak máme vědět, ty, kdo to je a proč je na třetím místě? Ne, to je dobrý. To já neznám někoho takový už. Dobře, tak když šel Flygan čura, tak využijeme tohle příležitost, abychom se posunuli do kola druhého. A otázka v druhém kole je přímo o člověku, který je teďka tady nepřítomen, a to je Flygan. Doplňte prázdné slovo, něco je to, o co si napsal Flygan letos Ježíškovi. Zapomněl jsem, jdeme si znova zatočit, kdo bude začínat tohleto kolo, takže... Já, prosím. Do Hyzet. Správně. Je to zase Hyzet. Je to tak? Takže ahoj, Melikare, další otázka je o tobě. A jo. Odpovědi už byly dozbírány. A můžeme jít na to, jsi ready? A jdete odpalit tohoto kolo? Jsem ready, já mám jenom jednu věc, takže... Mezonet nebo byt? Je ten... Mezonet nebo byt? Dobře, tak jo, takže máme tady byt v Praze. Máme tady i nemovitost, ale nejvíce! Se 470 hlasy a skóre 292,96 je mezonet na prvním místě. Hyzet z Ravdu jednoduchých 1000 bodů, to vypadá. A teď jak hloupá odpověď to je, protože on o něm už vůbec netouží, protože se mu vysvětlí, tak na p***u to je to odlučňovat a vyloženě přijdeš o strašně moc prostoru a pro streamery je to nejvíc nevhodný typ nemovitosti na počet místností. Neposlouchám, no. neslyším! Nightmare! Tak budeš muset Vojto tam vzít něco jiného. No, tak jakoby jasná odpověď je velo. Velo. Jako vzem si, jak byl nervní, když teď o víkendu nemohla přijet Bára kvůli sněhový závěji. Regulérně se takhle kroutil u toho Lethal Company.
protože neměl nic, co by se nadspal. Nikotinová závislost je reálná, děti. No, takže nikotinové sáčky jsou to, o co si napsal Flygun letos Ježíškovi. Kolikrát to tam máme? Nenapsal, já mám zásoby. Tabak tam máme jednou, ale nejvíce je Velo. 267 hlasů, 194,42 skóre, Agrael získává 900 bodů za druhé místo. Až teprve teď. Ten, o kterém ta otázka je, vydělá nejméně bodů se vsadím, já nevím, no. Až teprve teď je Flygun na řadě. Já nevím, kolik lidí zná tu storku, jo, ale jako... Je to tady, je to tady. Nové zuby. Nové zuby. Flygun si napsal letos Ježíškovi o zuby. Já z toho roku znám a i já. Takže máme tam zuby. Když nezná, ta otázka měla být, no. Dám donate go na implantáty. Musíme ještě chrup. Já to nebudu napínat. Zuby se umístili z 56 asi 47 skóre na pátém místě. Flygun dostává 600 bodů. Já se. Trochu dohání Hajzeta, ale Hajzet je ten, co hádá nyní. Nevím, jestli to je dobrý tip, ale myslím si, že to hodně lidí má spojený s Melicharem. Já bych řekl nějaký kettlebell. Jakože na posilování. No. Aha, OK. Tím bude dřepovat třeba. To se mě neptej, vypadám jako člověk, co s tím dřepuje. Ty vole, já ti dám potom přednášku, Pavle, o tom. Já ti pak všechno povím, co s tím můžeš dělat. Aha, OK, OK, dobře. Takže kettlebell se umístil na 13. místě. Pardon. Bohužel, tohle už ti nevyšlo. Nebylo to úplně špatný, ale nebyl to top 6. Hádá Vojta Fischer. Dej mi suplementy. Jakoukoliv variaci suplementy. Na suplementy. Doplňky, výživy, stravy, tadyhle to. Suplementy, protein. Našel jsem jen suplementy. A ty mají dva hlasy. Ty vole, jaký sucháče tam vychovává. Sucháčkové. To je neuvěřitelný. Zkusí Flygun teda. Hele, já pojedu na té nostalgické vlně. Řeknu mím, který vznikal v podobné době jako Mezonet. A řeknu absint, i když je to blbost. Je, no, ale jako... Ale ti lidi by to tam dali podle mě, takže dám absint. Absint, jo, to je taky. Jako Mezonet. Ano, to je. A proto je to tam pouze jednou. No, jenom jeden absint, celým chatu. Jenom... Chtěl to vědět. Opravdu, dobře. Tak, zkusíš znova Hajzet? Já využiju tvoji nápovědu. Ať já Hajzet jsem první člověk, co to vyzkouší. No, ale bude to k něčemu, nebude to nějaký nesmysl, co mi řekneš. Hajzet si bere Herdin Hint teda. Aha. OK. Ten k tomu, že se jedná o odpověď za 500 bodů a seš na druhém místě, tak budu velice štědrý se svojí nápovědou. Jedná se o předmět, o kterým se Flygun baví momentálně na svém streamu nejčastěji. To je to Velo. Jaký jiný předmět? Zejména u Little Company. Orgasmus, vole, tvůj, nebo teda ženský, ne tvůj. To je předmět, no, to je jednoduše. No, to je předmět, ale... kurva. Není to předmět, jakože doslova předmět, je to tak... podmět. Jakoby je to prostě obecně předmět, jakože z češtinářskýho pohledu. Co to je za radu, co jsi úplně zmátl? Je to... Já vím, že Vojta ví, ten ví. Předmět zájmu, je to... Rozveď to ještě, pomož mu, no. No, veď ho tou správnou uličku. Mě napadlo Top Dono, o tom můžu nejvíc. Ano, je to Top Dono! Je to Top Dono. Jo, je to Top Dono. To je fakt neuvěřitelné. Mě napadlo Top Dono hned, ale to není předmět přece. No já vím, že jsem tě mohl tím zmást, ale myslel jsem předmět, jakože... Ale jako jedin nápověda, ty si nechtěl dobrou nápověd. Jakože větná skladba, jakože větná skladba. Vojto, hádej. Okej, Mezonet joke máme, Velo joke máme, nový zuby jaky máme. Ježíšku, dej mi Top Donu. Napsal si odstranění jeho bratra, asi není realistický, navíc je zhrnutý v tom Mezonetu. Řidičák je samozřejmě jako vtipnej, ale jako... To je jako funny, akorát, že to by si reálně nepřál, že jo.
ale někdo by to určitě mohl psát. Každopádně já si myslím, že by tam Kroxy. Kroxy. Nemůže pamatovat, to bylo tak na krátkou dobu tenhle ten mým. Abych čekal spíš u Heizeta. To bylo tak prehistor, to je tak to je jenom pro Dead Island Paradise. Já přidávám Kroxy. Píšu to se všem možnýma C-čkama, X-kama, KS-kama, ale není tam ani jednou Kroxy. Pavle, sorry. Proč bys u mě čekal Kroxy? Co s tím chtěl říct? Tak máš na to, chceš víc na to, jako je to víc jako kolem tvojí generace Kroxy. Přesně, ty teď dělají ty Shrek Kroxy, ne? Tak to je přímo no, ty auta, jo, ale jsme viděl teda jako víc 40-tníků s Kroxama, než jako ty vole mladých lidí, ale... Aha. Tak Flygane, co jsi napsal? Trošku to rozjedeme, uděláme to zajímavější, já beru 50-50. Zároveň, takže... když to netrefím, tak ten druhý bude hned vědět, co to je vlastně, že? To je v řítě úplně. Ne, to jsem zavedl, to jsem zavedl, že prostě to propadá potom. Okay, takže okay. Flygane, buď to jsou peníze, a nebo sex. Peníze už tam máš jako top dono, tyvo. To tam neboje dvakrát, že ne? Nejsiš takový žido. Já o sexu doslova nikdy nemluvím, o penězích mluvím pořád, takže peníze. Ty vole, o sexu nikdy nemluvím. Ano, jsou to peníze! Jsou to peníze! Flygan získal 700 bodů. Sex skončil na 13. místě s ani 10 body. Je jak mník, ty vole, celibát, no selfie. Já proč, a přitom odpovědi jsou věci, které nemám a chci je. Proč by tam někdo dával ten sex, to nechápu. Ty třeba nemáš dostatečně. A jak by to věděli, ale? Jak oni to ví, sakra? No protože ty vole, jsi každý víkend pryč akorát. OK. Dobrý, to tak. Přemýšlí o tom. Dej tam kamarád. Kamarád. OK. Takže kamarád, musíme i přítel. Kamarádi, jsou tam jen 4. Ty vole, bohužel. Hadá Vojta. Já fuck, nemám tušení, dej tam ten řidičák, i když to nedává smysl, protože ho neudělá stejně nějaká. Že Flygan taky nemá řidičák, ok, dobrý. Ne, proto to říkám. Já mám řidičák, ne, jenom jako, že jsem to nevěděl. Já jsem si ho udělal, ale není. Peníze na vyzvednutí toho nemá řidičáku. Nemá ho ani v chatu, bohužel. Já tam zkusím dát alkohol, dej to tam. No mi to byla, mohla být specifická značka, ale zkusím obecně alkohol jenom. Zkusíš obecně alkohol, jo? I když... Nebo pivko, Baro, ty jsi mě schválně zeptal, protože tam je nějaký alkáč, tak tam dej, víš co, dej tam, nedávej tam alkohol, dej tam Božkov. Božkov. To by mohlo být, okay. To nějaké napadlo, no. Takže zkusíme Božkov a Božkov to není. Božkov to není. Budu hodnej, zkusím rum. Rum tam je taky jednou, no, takže dva se dvěma četrama se zhodnul, Flygane. Bohužel. Oji, homies. Uzi, IZ. Pořád mám hádat? No ano. Pak nevím, skipni mě. Dej okay, rovnou. Nevím, skipni mě, není vůbec. Správná odpověď. Vůbec netuším. Tak, dáme si Vojtíška a dáme si ho a kapela, aby mohl mluvit. Já už fakt jsem vyčerpal všechno, já už žil všechno, co by mohlo být vtipný, už jsem vyčerpal na Melicharovi. Mě nic, už mě... Co by si, to bude nějaká kokotina, jako to pivo nebo alkohol, dej tam pivo, dej tam jenom pivo, chlastal pivo jednu dobu furt, ale víš co, taky už to není aktuální. Je to aktuálnější než absint. Piváka. Mám ho tam. Takže máme tady pro pivo. Je to, co si napsal Flygan letos Ježíškovi, tam mám někdo mozkovou mrtvičku. Pivo v závorce Plzeň konkrétně, tady si někdo myslí, ty vado, že nám na tom maká 20 morčat, na tom spojování věcí dohromady. A pivo samostatně 166 hlasů, 111 skóre, Vojta se trefuje a získává poslední odpověď, druhé otázky. Dojď pro pivo, to je tvůj živitel, dojď pro pivo. Absint je mrtvý, ať je pivo a my jdeme do třetí otázky. A vzhledem k tomu, že jsme tady měli Heizeta, Flygana, tak asi budete vědět, koho se bude týkat otázka číslo 3. Metli! A to je... Agrael si odskočil na benzínku pro... Vynechte... Smího tátu. Jo, ještě točíme teda, kdo odpovídá. Tak to zase dej mě, já mám odpověď. Máno. Díky. To snad ne. To je rozbitý. To je rikt. To je normálně rikt. Takže začíná teda Heizet, sběr odpovědí byl dokončen. Jsi připravený, Honzo? Ano, jsem tak připraven. Tak jdem na to. Sýrový mlsou nebo bageta? Jaj, to je rigged.
Jako vytočil si to, no. Vytočil si to. Vymačkal jsem si to. Jako na moji obhajobu, sírový omlsovna jsem měl naposledy před 4 měsíci. Už s tebou zůstane navždy. No jako ty, když to přeběješ něčím jiným, tak si myslím, že ne, ty vole, jaký nezůstal ten napsy na ty kroksy, že jo, si zmínil vizáž, vole, flanelku si jaký na sobě neměl, jaký rok dlouhý. Tak, takže sírový mlsoun lol. Pak tady máme sírový mlsoun, závorce neznám lore, tady někdo rád používá ty závorky. Neznám lore. Sírového mlsouna, mlsoun, mlsouna. A nejvíc je sírový mlsoun, který samostatně získal 253 hlasů a 187 skóre. HiZ bere jednoduchou tisícovečku. Hele, Pavle, já mám jenom otázku. Těch 250 hlasů, to je ze všech 3 chatů naraz. Ano. Tak v tom případě bych chtěl jenom vzkázat. Kreténi, jsou tady tisíce diváků a jenom 5% lidí na CZSK scéně používá chat a pak má HiZ schizo momenty a já mám dead chat. Jakoby ty vole, jestli si děláte na mobilu, není to výmluva, jestli si děláte na televizi, 250, tak musíte chat napsat lol povinně, lol, lol. Tam má, 250 tolik tam má HiZ XD chat, ať řekne cokoliv, ty vole. Ne asi, přesně 250 odpovědí ze 3 chatů. Schválně teď otevřu do mikrofonu a má tolik XDček od jedinýho chatera. Schválně otevřu chat, co tam je. Aha, jenom, jo, jenom XDčka. Bych řekl, že celkem 1000 lidí jsme tam sebrali, no, z těch chatů celkově. Najednou, ale i tak je to hodně oproti normálně. Ne, nemyslím teďka, jako vy si z toho, co napsali za těch 60 vteřin. Někdo prostě zapomene, spousta lidí lurkuje. Já jsem spokojený, ale já chci znát Vojtův názor teďka, ale. Pro co jsi odskočil na benzínku, Vojto? Pro tátu. Jsem si napsal, já jsem to chtěl říct. Dobře, takže máme tady otce, máme tady otec. Máme tady táta a máme tady tátu, který má 50 hlasů, 32 skóre a Vojta se trefuje za 700 bodů. Yeah. A upevňuje svoji pozici prvního místa. Flygun to bude muset ale hodně vylepšit. Hele, já si myslím, že Vojta s tím je často vyjebáváno. A na co máš chuť, když je s tebou vyjebáno? Na cigára. Takže si jde na benzínku pro cigára. No ty beru spolu s tím tátou. Cigárka. Ano. Jinak nemám. Cíga, 2 hlasy, cigarety, 5 hlasů, cigára, 4 hlasy. To nestačí dohromady, bohužel. Ah, na streamu jsem kouřil jenom asi 3 streamy cigára, takže poda. Asi to moc lidi nenapadá. Jde od znova Honza. Dej mi klidně, pade na pade, já chci použít ty nápojedy, já si budu si do páté otázky a pak mi to bude k hovnu, já se zase. Lepší si šetřit na pátý kolo, ne? Dobře. Ty nápovědy, když tam je na další hru, šetři to na sociochat 2. Jo. OK, takže HiZ používá nápovědu pade na pade. A to jako je pade na pade jako u tý nejhorší, nebo? Ano, vždycky se to týká ty nejhorší nezodpovězené odpovědi. V tomhle případě je to 500. Buď to jsou chipsy, nebo je to přítelkyně. To je kurva, to může úplně. Já nevím, na to mám větší chuť, ty vole. No. A já jsem měl Rashidi, dej tu dvojku. Zkoušeli jste někdy, ty vole, si dát bramburky po sexu, to je skvělý. Já jsem to zkoušel během sexu a není to tak skvělý. Kdyby tam zkoušel bylo hodně věcí během sexu. Nenadrobí na postel aspoň. Kdyby bylo přání k Vánocům, tak řeknu přítelkyni, ale řeknu chipsy k benzínce. Takže chipsy se umístili na 20. místě. Byla to přítelkyně. To fakt nebyly chipsy? Ne, byla to přítelkyně. Wow. Takže Vojta budeme se pokračovat, přítelkyně už teda propadla, ale jsou tam furt 3 odpovědi. No, jsme vyčerpali všechny memes, jakoby pajzl, cigára tam nejsou, otec tam sice je, sírový mlsoun je klasika, evergreen, přítelkyně, jasně že jo, tak jakoby máš 92% jakoby populace, na tvým chatu máš m***e, že fascinuje vagí. Že tam musí být vždycky, to bude v top 5, i kdyby tam bylo prostě Vojtův oblíbený recept, tak tam bude v top 5 sepí. Dej mi Radovan, dej mi jakoukoliv variaci Radovana. Radovan! Si pamatuju, že vlastně on jednou se mnou, nebo několikrát šel na benzínku a bylo to funny, tak třeba to někomu bude dávat smysl. Teď jsem si to napsal. Máme tady jednoho Radoslava a konkrétně Radovana. Radoslav. Se 18 hlasy se umístil na 11. místě, takže jasně, Vojto, ale ne úplně. Budeme muset zkusit Melichar.
Dej tam pro auto. Nedává to smysl, není to něco, co prodávají na benzínce, ale to je přesně něco, co by chat napsal, takže já zkusím smažák. Smažák? Ale některé benzínky mají tu kuchyni. A některý jo, no. Ten smažák bych tam ani já nejedl, ty vole. Smažák? Na salmonelu. Oni tam určitě dávali ten emote Dagger smažák, nebo chuť na jídlo. Bait na jídlo. Jestli tam je napsané bait na jídlo, tak se to počítá jako smažák, Pavle, jo. Aha, ok, tak zkusíme nebo bait na hlad, teda, bait na hlad. Dobrý, to tam nemáme nic. Sojový nápoj na hororový večer jsem našel. Ale smažák se umístil těsně pod chipsama, takže... Na řadě je opět Jan Hajzet. To je hrozně těžký se prostě vtělit do toho Twitch chatu a vymyslet, jakou píčovinu tam ty lidi můžou napsat prostě. Párek v rohlíku. Máme tady párek v rohlíku, máme tady aj samotný párek, jí k tomu dám. Máme tady vlastně hot dog. Čas, jezdím, to je pravda. Nemáme tady hot dog, celkem tři odpovědi, Hajzete. Zklamu tě. Jak říkáš, musíš vybírat sračky, který napíše chat, musíš se vtělit do roli 12-letýho, to znamená, a kde jsi odskočil na benzínku pro vlasy. Dej tam vlasy, no mají tam dvě vlasy. Sleduj, že budu mít top 3. Můj bože. Prosím, že to tam není. Sleduj, že budu mít top 3. Já jsem se přepsal, jsem chtěl napsat checkout a napsal jsem Agraelus. Máme tam nějaký vlasy, Vojto? Vlasy? 245 hlasů, 174,27 skóre těsně za sírovým lsounem, jsou za 900 bodů. To je neskutečný. A Agraelus pokořuje hranici 5000. A co kdyby ty lidi, co tady to napsali, už nikdy nic nepsali ideálně? No ale co mi pak nebude psát nikdo do čeho. No, ok. To byla to čtvrtina na lidí, co něco napsalo, no, takže... No a jo, to no. Zdoubleme na příští kole, už se mi zmrdela. Hele, já prostě máme... pojedu stejnou metodou, úplný blbosti, jako teď Vojta, a řeknu metla. Pro metlu si odskočil na benzín. No. Nikdo nenapsal metlu, ale metly napsalo 5 lidí, ale to i tak nestačí. Nevadí, Joši, nevadí. Nevadí, nevadí. Někdy příště tam bude ten metla. No, vzhledem k tomu, že vlasy se chytnuli, tak mi tam dej, že si Agraelus odskočil na benzínku pro maturitu. Pro maturitu. No, no, no. To by dělala maturita na benzínce. No, tam, ale ty neřešíš, že jsi byla na benzínce, že jsi byla v chatu. Stejně jako to bylo u těch předchozích dvou, ty potřebuješ ty největší klíčový výrazy, co definují tvoji online tvorbu. A myslíš na to správně, protože maturita je na třetím místě, 800 bodů, 121 hlasů, 76,09 skóre a Agraelus si připisuje dalších 800. Ale já je prostě musím znát, ty vole, jinak bych je nemohl tak dobře dojít. Tímhle tím tempem tam musí být už jedině řidičák. No jo. Řidičák už zase, jo. Když ho nenese Ježíšek, tak bude vlasy, na benzínce. To vždycky v tomhle pořadí. Vlasy, maturita, řidičák. A mezi tím mrdání. Jo. No, nějak to tady hledám a řidičák tam je dvakrát, Flajdane. Pouze dvakrát. To je slabý. To není funny ani u jednoho z nás. To je slabý, dobře, dáme si poslední vzhledem kolo. Vzhledem k cenám benzínu už to všichni chápou. Mně napadá... Můžu? Nebo ještě? Nehraje můžeš, hudba, já bez hudby... Jo. Můžeš, já jenom diskuze, víš co. Mně napadá už jenom, jestli to jsou takhle stupidní odpovědi a jsou tam vlasy a maturita, tak i když to vůbec nedává smysl, tak další, co mě napadá, je pleš. OK. No? Polar opozor. To, to už je hodně extrémní. Možná proto to tam ani jednou nevidím. Ani jednou, ani jedna. GG. Proč bych tam wow. Chodil, když už jí mám, vole, Hajze, ty jsi to nepochopil. Já jsem delusional úplně, já už nevím, vole, já nevím, nevím, co tam mám. To protože teďko, ty vole, máš, teď máš ten glykemický šok z toho, co jsi sežral, ještě než jsme začali. Co? Já jsem měl kachnu, ty vole. No teď právě. Dej si ty nepoužívej tady ty nogobský termíny, prosím tě, Vojto. Vole, to už říkal. Pozor, no. Takže, Vojto, 6200 bodů, chceš to navýšit ještě víc? Jako nějaká verze alkoholu, já si myslím, pojďme znova to pivo, u Melichara to bylo to, dej mi tam pivo nebo Plzeň. Pivo, to by si šel asi pro benzínku nejčastěji normální člověk, takže není divu, no, že se to tady objevuje. Z 10 hlasy a 6 skóre se ale umístil až na 16. místě. Tak a Flygun má v tomto kole poslední možnost uhodnout odpověď za 600 bodů.
Vlasy, maturita, přítelkyně, peníze. Jde si tam pro peníze. Do bankomatu, abych ještě ukázal. Do bankomatu. Melicharovi. Tam jsem vždycky, ano. Tam jsme vždycky chodili na benzínku k automatu po našich streamech, abych dostal podíl. Nebo teda si jednou, to tam jde odpracovat. Teda jsem dostal podíl, teda. Já jsem tě podíl dovolil utratit ve spotu. To jsem dal za taxíka ze spotu do Ostravy. Přijede ten bot, proč mi to potvrdil, teď to je 4,5 tisíce. Zkusíme peníze, zkusíme prachy. Zkusíme cash, zkusíme hotovost. Mám celkem 4 hlasy pro tebe, Vojto, bohužel. Teda Vojto. Vojto, bohužel, Vojto, tak teď já. Takže prosím tě, dej mi tam ještě. On si skočil pro ně Vojta, tak říkám, že moc peněz pro něj nemám. Takže odpověděl 600 bodů byla... Mlíko, což já teda vůbec nechápu. Co? Jako ten ani neprodávají na benzínce. Ten táta vždycky je ten joke, že táta jde na benzínku pro mlíko nebo pro cigára, tak já to chápu. Tak to bude asi ono. Tomu odůvodnění. Pavlovi se ta odpověď dvakrát tolik nelíbí, že jo, Pavle? Pavel má dávivé reflexy. Pavle, já jsem si koupil Vovku jenom, abych ti poslal mlíko. Tak jo, můžeme jít do kola čtvrtého. A teďka už tady máme trošičku obecnější otázku, ta se nebude týkat nikoho specifického. To, že nemám holku, mi vynahradí. Doplňte větu. Tak Pavle, pojď mě znova vytočit, ať si můžu připravit odpověď. Dobrý, já to znova vytočím. Ale Melichar jako tady u téhle otázky zůstane na tom nejnižším jako bodu, no. Si to ani nedokáže představit. Ale vy jste měli tak to. Počkat, točíš, jo? Nebo už si dotočil? To je právě. Je to flygun, ano. To není nic, jste prázdný. Je to nejblíž flygunový prostě. Už tam máš prázdný políčka. Protože Franta... Ale ty moc točky neděláš, viď? Je to... Poradit od Gamble. A my můžeme začít. Flygane, konečně začínáš. A taky to potřebuješ, protože jsi momentálně na třetím místě. Potřebuješ odpověď a půl na to, aby si aspoň dohnal svého Soka Hajzeta, dostal tu knížku, co jsi sám napsal podle tvých slov. Lídio. Jsi ready? Jo, dej tam ruka. Ruka. Tak jdeme na to. Ruka. No jasné, klasika. To, že nemám holku, mi vynahradí moje ruka. Má nebo v některých případech má pěst. To je Ježišmarja. Tak jdem na to. Máme tady ruka, respektive pravačka lomeno lavačka. Máme tady jednou levá ruka. Máme tady ruka v závorce Anča Dlaňová. Máme tady moje ruka. Máme tady pravá ruka z 10 body. A pak tady máme ruka 242, 159 skóre a Flygun si bere tu tisícovečku z tohohle kola a už blíží k Hajzetovi. Ten ale teďka hádá. No, myslím, že tam bude hodně takovejhle slov od stejného tématu, dejme tomu. Jako první mě napadla kamarádova prdel, ale to se bojím, že tam jako nenapíšou lidi. Já bych to dal. Nejsem si jistý, jestli to lidi napadne, zkusím porno. To je hodně sane odpověď. To nevím, jestli jako Twitch chat úplně napsal. Je vážná věc. Nevážu. To vím, no. Tvůj mozek se fyzicky promění, když jsi závislý na pornu. Máme tady porno s chlapem. A pak tady máme čistě porno se 14 hlasy a 9,4 skóre je na 14. místě. Lmaojísek. Takže... Co se stalo s váma lidi? To už se nemůžu v klidu vyhonit. Co to, bys že tam nemám dal? Holku, mi vynahradí tvoje máma. A teď, Pavle, necílím to přímo na tebe jenom jako odpověď, jo? Jo, takhle, takže tvoje máma ti vynahradí, ne, to, moje, že nemáš... Ne, moje, ty tebile, ježišmarja, zase ty vole, bacha, jo, ty Freude. Freudianský slip. Že? Herdinova máma, tam je jednou. A fakt specificky Herdinova máma, jste čuráci, ty vole. Pavle, pak tady víme, je máma, je čistě jenom máma. Něčí máma, nemusí to být tvoje máma. Nemusí to být moje máma. Stačí prostě máma. A tvoje máma! 125 hlasů, 81,29 skóre, celkově všechno za 900 bodů.
Vojta získává další posun. Ten chat nejlépe. Já myslel, že tvoje máma a Morbius jsou zakázaný odpovědi, to už je povolený. Je jenom, já to zakazuju jenom v konkrétních případech, jako to, že nemám Holtmira hradit tvoje máma, to je actually... Tak to jo. To je actually hodně vtipný. Jo, to jako... To tady musím nechat. Neviděl, takže nemusím zakázat. Dobře. Tak, Flygane, můžeš to zkusit znova, jestli tam zase padne něco lukrativního. Já nevím, jestli to mám risknout, protože tohle pro některý lidi bude až moc reálný. Jo, je to bolestivá skutečnost dneška. A možná kvůli tomu to tam nedaj. Ale dám OnlyFans. Okej. Okay. Však porno už bylo, ale... A OnlyFans není porno. Ty vole, ty jo, co? To nejsou porno, říkáš, věci, že to jsou modelky. Wow, show by this. Já si dělám srandu, já si dělám srandu, já se snažím být vtipnej. Dobrý, tak hledám OnlyFans. Tak zeptáme si Míšky, jaký má na to názor. Míška má Patreon, okej? Okay? To je něco jinýho. Wow. Takže OnlyFans má pouze pět lidí. Já jsem říkal, že to je populárnější. Hoši, nesklamali jste mě, Andrew Tate vás odmění. No, mě taky napadla odpověď, taky se bojím, že pro lidi to bude jako krutej reality check. Já řeknu sestra. OK, když ne máma, tak sestra, dobře. Sestra, ty máš nějakou sestru, hajzete? Ne, právě že ne, já od rozchodu jsem docela zoufalej pro to, takže... Aha, dobře, takže nevlastní sestra. Tady je za dva, hnedka nad prdelí kamaráda, ten tam má tři hlasy. To říkal, jo. Opravdu se tam objevil. Tak tady máme samostatnou sestru, 7 hlasů, ale dohromady to nestačí. Nestačí, sestra, sakra. Nestačí. To není jak tvoje máma, no. Tak, na řadě je Vojta. Dej tam. To, že nemám holku, a ty vole, to je jenom v mým chatu, ale tak třeba to přehlasujou, kdo ví. To, že nemám holku, mi vynahradí. Pringlína. Pringlína. Kdybych už nikdy nebude stejná. 20 hlasů. 11,94 skóre na 11. místě. Bohužel, Lensa Trela. Lensa Trela. Tak, zkusí Flygan znovu. Já myslím, že by to mohl být... Nebudu říkat vyloženě streameři, tak řeknu jenom Vojta. Já myslím, že tam bude Vojta vyloženě. Čistě Vojta. Vojta. Takže Vojta, počítám ti do toho i Agraela, protože víme, koho myslíme. Dohromady má 21 hlasů. To by mohlo stačit. Ale jenom těsně se nedostal z 9. místa. Bohužel, bohužel. Tak, znova hajzet, jakou sestru tam dáš tentokrát? Teda, jakého rodinného příslušníka? No, správně se ptáš. Další člen rodiny, co mě napadl, je pes. Protože lidi dělají takový to, že si pomažu nutelou, víš, tak... Okay. To jsem, ne, jakože bych to dělal já, ale že jsem to jako slyšel. Okej, okay, Fiala schvaluje tady tuto odpověď, takže pes. Že je to, ty vole, která... Ale musí si ho koupit v Německu. Pes, 8 hlasy. Není úplně preferovatelný. Jako 8 lidí si to vynahradí psem, dobrý, respektuju. Já bych tu Nutellu radši snědl teda, ale nestačí to hajzete, tak. Zkouší Vojta. Tak mamince, řekneme, že jsme tu Nutellu snědli. Pavel ví, no jo, to je ty vole. V těch 40 jo, se blíží, chvíli bude mít stejný příběh metla. A... To? No, to, že nemám holku, mi vynahradí. Můžu použít Twitch/stream, jako obě dvě ty slova, pro mě přijde, že to je zamětelný. Jo? Jakože to, že budeš streamovat na Twitchi, ti vynahradí, ne, to, že jako nemáš dívat, holku. Že nepotřebuji holku, když jsou permanentní. Jakože ti, co tam jsou v tom chatu. No tak je to, že nemám holku, to znamená já chatter, odpovídá chatter. To, že já nemám holku, mi vynahradí. Vynahradí to chat. Takže chat se umístil se 64 hlasy, 37 skóre. Na 5. místě. Vojta získává šestisovečku. Já... No tak myslel si ty lidi. Hele, podle mě to bude nějaká videohra, ale vyložením videohra nebude mít bodíky, takže si musím zvolit pouze jednu. Oh! Musím si... A teď, ty vole. Jako nejvíce teď frčí ten Fortnite, já tam dám Fortnite. Jako přidali tam Eminema, to je pravda. Přidali tam Eminema, víš jak... Máš buď Vovko, Minecraft, Roblox, kurva, v Robloxu se hledá holka přece, ne? V Robloxu to teď ty vole žalovali za to, že tam prostě je moc těch porno serverů a nemají to regulovaný. No.
Já bych dal Minecraft, ten je vyhledávanější na Pornhubu víc než Fortnite. Myslíš? No, jo, no, jako tak dej Minecraft, dej Minecraft. Nestojí za nic, dej Minecraft. Ne, ty, není tam, ježiš, Minecraft mám dát, jo? Pak chceš dát Minecraft, když ti vyloženě moderátor řekl. Tam vybírá to, co se jemu líbí. Já nevím, já nevím, kde, dej, já zůstanu u toho Fortniteu, dej tam ten Fortnite. Moderátor by ti neporadil správnou odpověď, Fungi Flyka, než jo. Nicméně Fortnite je na 30. místě s 5 hlasy, bohužel. Proto nikoho nemáte! Jo, no. Au. Tak. Já jsem měl odpověď a teďka kvůli tomu Fortniteu mě to rozhodilo, zapomněl jsem na ní. No. Co třeba? No, napadá mě ještě jedna věc, protože to si řekl jenom jako okrajově, a co říct prostě kamarád. Protože já jsem říkal prdel kamaráda, neřekl jsem kamarád jako kamarád. No jako, ale tak prdel kamaráda to už asi bylo prostě. Takže to, nepočítá se to? Ne. Tak lolko. Lolko. OK, to už zní lépe. Takže lolko. Pohuku, když dennodenně rozmrdávám kozatice v lolku. Víď, Pavle? Gamer. Jo, to si taky pamatuju, no. Já si pamatuju ještě, když dělal ty... Když nabaloval ty holky na tom kanále. Lolko je za 700 bodů. No. Kurva! Já jsem je vyprávěl, jak jsem je nenabaloval. Máte tak, 700 bodů pro Hajzeta. Konečně. Tak, Hajzet utvrzuje své druhé místo a Vojta, ten nic utvrzovat nemusí. Ale stejně může zkusit. Jednu z dvou odpovědí. Tak mi tam dej Vovko. Že jestli lidi, co hrajou běžně Vovko, doteď nemají holku, tak to je docela depresivní. Tak jako a takových Vovko lidí. Je, Vovko je, že jsi buď 15 let a z Mongold, nebo že tam najdeš manželku jako Oldřich. Nic mezi tím. Jo, tyva, takový Oldřich lore jsem teda neznal. Jsme lidi, kteří mají místo holky Vovko. Tak jsou pouze 4. Pouze 4. Tak to je dead, ty vole, jdu prodat akcie Blizzardu. Kamaráde, poslouchej mě, dej mi tam Poki lomeno Pokimane. Dobře, zkusím Pokimane, zkusím Mina Cookie, zkusím nízkokalorické sušenky pro velice bohaté lidi. Dej tam Brokies. Brokies. Bohužel. Pavle, prosím, Poky že tam je třikrát pouze. Teď už jdeš říct odpovědi? Ano, teď můžu říct Není tam žádná odpověď, která začíná na X, že ne? Co Kája, ta tam je. Ta byla za 800. Já jsem... 116 hlasů, 87 skóre. Já to nechápu pořád, já tomu nerozumím. Ale on to nevysvětlí a proto ty vole to tam bude furt, protože mu to budou spamovat, chápeš to? Dej to zaka... Hej, hajze chat, musíte to zaspamovat u každý odpověď, ať máme easy body na všechno, i kdyby tam jakákoliv otázka, odpověď musí být v top 5 CXOK, jinak jste mrtvý. Pryč. No, já opouštím soutěž. Za 500 bodů tam byl kluk. Že ne kamarád, ale prostě kluk. Pěkný. Tak. Kluk. Jinak tam byl ještě na 10. místě Herdin, na 12. místě Peníze, 18. Masturbace, 15. místo. Nekopara 16, 13 hlasů, kamarád Radovan 12 hlasů, 20. místo, Volt, Pivo, Pravá ruka, Body Pillow, Kočko Holka 9 hlasů. Pavle, já si reálně myslím, že bych si zasloužil půlku bodů z XOK. To je pravda. Jako říkal jsi mu to, no? Radši řekl nevím. Jako, doslova, když byl na řadě a ty jsi mu řekl, že řekne Xokája, tak radši řekl, že nevím. Prostě nenapadlo mi, že někdo takovou p***ovinu fakt řekne, ty vole. To je... A vysvětlíš nám jako, to? Nejen někdo, ale 116 lidí to řekl. 116 bude mě, idiotu, vole, to je. Vole, dobrý. Já ten myslím, že ten lore je jednoduchý, ne? Jo, Hajzet, řekni tak, to. Tak, Vojto, schválně, co si myslíš, že je jednoduchý lore? Vyloženě jediný, co tam prostě vidím. Já absolutně jsem clueless, já akorát vím, že jsi s ní byl na ještědu a ne se mnou, ty z***e. Aha. A podle mě to bylo ještě v době, když jsi ještě veřejně neoznámil rozchod. Ne. A taková kura, opakovaně, ta rozhodně ne. Opisličí, vole, no jo. Já jsem byl s Myškou taky několikrát v tom hotelu pod ještědem a ne u Vojty. Dobrý, ale já jsem tam nikoho nežádal o ruku, Pavle, jo? Já jsem tam nikoho o ruku nežádal, to je důležité.
Okay, ono, tak hele, jakoby, Hajzet, já až budeš mít offline chat, já se zeptám na ten lore. Oni to taky nevědějí, o tom to je právě. No, tak proto to budou psát i do další odpovědi. Next question. Hajzet pálí za Xokájovou. Ne, není to jen next question, ale je to přímo no, finální kolo. Neexistuje na Instagramu. Hajzet, co s ní udělal? Streamovala od té doby vůbec. No právě od té doby, co to ty vole spamujou. Hej, reálně, ona jednou potká Hajzeta a podívej se, ona... A má nedostatek cukru jak Forsen už půl roku. Zrujnoval. Takže finální otázka. A teda, jak jsem říkal, finální kolo je příležitost pro to, to všechno zmařit. Všechno to proměnit. A proměnit to bude třeba, protože Vojta vede nad Hajzetem o celé 4600. Ne, 3600, ale celé 4 otázky. Ale Hajzet pořád má šanci to nějak dohnat. Dokonce i Flygan má šanci to dohnat. Když odpovíš všechny tady tyhle za 1000 bodů, tak má 9000, získá první místo. Easy money od X-Zony. A otázka je, být já Mikuláš, tak dávám zlobivým dětem. Doplňte větu. Pavel, jestli to zase bude rychlý. Zase točka, nejoblíbenější část tohle pořadu. Začíná zase Flygan. To je Co to je? Proč se to vždycky protočí na toho, co tam byl už? Jo, na to, ne, ono se otočí na to stejné místo, ty jsi jenom pak přehodil Hajzeta za Flygana, jinak by pětkrát dál první Hajzet. Jo, pětkrát by tam byl Hajzet jinak, ten masakr. Což by bylo pořád. By měl točit jo. Víc, takže Flygane, můžeme začít finální kolo dnešního večera. Ta je hrozně těžká otázka, kamaráde. Prvně mě napadl výlet na Slovensko. A pak jsem si říkal, že to bude, oni jsou unhinged a bude to nějaká nemoc. Protože už jednou v sociochatu něco podobného bylo. Nějaká nemoc, ale ty vole, teď vybrat kterou. Já to nechci říkat ani. Kožní nemoce. Dej tam rakovina, já fakt nevím. Oni jsou Raka. Unhinged. Raka. Řekneš, že to napsal 100 lidí, ty pičo, to ztratím. Teda. To je zároveň i zkouška testu chatu. A máme dvakrát. Rakovinu, šestkrát. Ale to je všechno. Dobrý, aspoň že tak. Tak to je ultra trapné. Se stydím za svoje čety. Aspoň ses přesvědčil. Vy jste to vyfiltrovali určitě, vyhovada. Ne. Pranto, režisér. Já si myslím, že lidi jako první věc napadne úplně ta nejvíc basic odpověď a že to prostě bude uhlí. To není ta nejvíc basic. Ty vole, jsme na Twitch tady. Chatu. Já jako první, co mě napadlo, byla Xokája a pak uhlí, takže jako... Ale to tě napadá každý večer před spaní. Dej uhlí. No. Uhlí. Mělo 36, 22, 26 skóre. Ale devátý místo. Wow, horší věc. Těsně vedle, Hajzete. Zase těsně vedle. Zatím nikdo nebere tisícovečku. Třeba to bude zase Vojta a z toho muset dostat. Hele, jako takhle, já kdybych samozřejmě chtěl bejt Edgelord v Twitch chatu, což je upřímně jeden z mála důvodů, proč kurva vůbec bejt v Twitch chatu. Tak půjdu jako tou nejvíc obvěz pedofilní a celkově sexuální cestou, to znamená být já Mikuláš dám zlovivým dětem péro, nebo svůj penny. Aha, dobře. Tak já jdu teda hledat všechny možný synonyma penisu, takže... Proč vám penis nepřipadá divný, ale když jsem řekl, že místo přítelky si dám ségru, tak jste se všichni tvářili úplně strašně. Dobře, to nikoho nenapadlo, tohle to vyhraje. Penis v závorce 22 cm, penis do huby, můj penis. Ještě, že nejsme v Americe, to už bychom si nezastreamovali nikdy. Luciferův bitch, v závorce penis pí. Pak tady máme teda čáky do huby a Pavle, ty se v tom vyžíváš, ty to schválně přechrapšte. Ne. Nesmí je zapomenout to... na každý skej detail. Já z motočky. Já to musím všechno sečíst. Já potřebuju vědět. Já potřebuju vědět, jak moc dobrá ta odpověď byla, že jo? Tak, pak tady máme péro do huby. Někdo napsal koňský péro, to se asi taky počítá. Hustý černý péro. Péro do pele. Pak tady máme péro do huby a pak olízat cecky. To asi můžeme taky počítat. Ale jak je možný, že tuhle soutěž ještě někdo sponzoruje, ty vole. To je možný, že... Nejvíc na západě, jak ale jako je to lepší?
Je to lepší jak Soka, je to na prvním místě. Péro bylo nejčastější, Vojta získává 1000 bodů. A už to vypadá velice blbě. Flygun už se na první místo nepodívá. Hajzet musí zodpovědět celý... Hajzet musí zodpovědět úplně všechno. Úplně celý zbytek, aby dohnal Vojtu. Ty vole, ale teďka odpovídá Flygun. Čeklaudův merch. Jsem chtěl říct Čeklauda, no. Chtěl jsem říct Čeklauda, dobře. Tohle Pavel, jak teď četl ty variace. Veškerá variace na Čeklauda, veškerá variace s Čeklaudem tam dej. Spočítej mi to, jak mám nějaký bodičky. Okay, hej Petr, to má je prostě Pavel, jak teď četl ty variace. To bylo ty vole, když zkoušel a učitel řekl, užijte to ve větě. Můžete mi to vyhláskovat? Celý? Tak můžu teda, jo? Takže tady máme Čekyho penál. Pak tady vidím Čekyho stream, suba u Čekyho, Čekyho merch, tady by někdo nadělil přímo Čekyho, 11 lidí. Čeklauda, 6 lidí, sub u Čeklauda, Čeklaud merch předplatné, Čeklauda. Přehodnotíme to, Franto? Ne, nepřehodnotíme. Byly tam lepší odpovědi, u kterého toho bylo víc, takže bohužel. Ale podle mě by to tam mělo být, kdyby lidi měli lepší smysl pro humor než hahaha Ksokája, tak by to tam bylo. Když už jsem Sokaj, tak odpovídá Hajzet. Nevím, jak to úplně sformulovat, bych řekl přes hubu. Prostě, že je zmládíš. Takže přes hubu tady máme 7x. Zkusíme podržce, ne, zkusíme rozdělat jim dekel. Zkusíme, co třeba pěstí. A pěstí tam vidím, 52x. Takže páté nejčastější, Hajzet se přibližuje Vojtovi, už mu zbývá jenom 4 odpovědi. Já zůstanu na stejné notě, tady taková vděčná na tom sexuálně deprimovaném Twitch chatu. Dej mi tam prostě jako, dej mi tam variace se... Dej tam cokoliv, co zároveň je soulo. Jakože tam bude Péro a ještě soulož, jo? Péro tam nemusí být, to už víme, že je winner. Tak Pavel, teď začne. A tak já takový pocit, že to Péro vyloženě implikuje ten sex, ale... No, je to něco jiného, to je pravda, nicméně sex, soulož, ne, bohužel, jenom 3x. Tak já nechci, aby Hajzet vyhrál, takže si vezmu, prosím, pane moderátore, nápovědu číslo 1, pomoc od Herbina. Ty vole, já úplně zapomněl. Ježišmarja, já taky úplně zapomněl, tady jsou nápovědy, dobře, takže pomoc od Herbina, jsi hráč, který má nejmenší score, takže já budu hodnej. Je to něco, co si... Někdo spletl jedné parodii s krtečkovou hroudou. Hovno. Ano, je to hovno! Hovno, sovo. Na 6. místě, 58 hlasů. Flygun získává 1000 bodů a tím tak nějak podtrhnul Hajzetovi půdu pod nohama, který už se na Vojtu nedostane, takže Vojta už má garantovanou výhru. Vojto, já ti gratuluju. Vojta vyhrává od X-Zony kupon na 500 korun a 2 knížky, 50 let herní historie od Levelu, který může dát samozřejmě svým chatu nebo sám skonzumovat. Nicméně, pořád tady máme knížku za 2. místo a to se ještě nerozhodlo. To je pořád mezi Hajzetem a Flygunem. Hajzet ale začíná. Já využiju nápojedu taky. Nevím, co to je za nápovědu, ale je to smiley face, 2. závorka. Asi. Nějaký bonus, dobrý, když skončíš takže... se všema nápovědama nevyužitejma. No jako asi jako na styl, no. Takže Hajzet si bere nápovědu publika. Takže já jdu vytvořit stropol, který se objeví ve všech chatech. Co si myslíte, že je správná odpověď? A jak se to objeví ve všech chatech? No pošlu link do všech chatů. Jo, no já mi tam ty dementi zase budou psát nějaký nesmysly. To já to všude pošlu. Já to všude zaspamuju, snad dostanu ban. Je tam jedna správná odpověď, odpověď a 4 odpovědi, které se dostaly do top 20 a já budu muset být opatrný. Když to neuhádne, tak bych dal, že nezmizí. No righty then. To není něco, co by hnedka zneužil hned ten za ním. To je pravda. Mám to teda daný. Hlasování bylo vytvořeno a posílám link teda všude. Jdu k Vojtovi to dropnout.
Tak dropuju to u Flygana. Dejte mu tam nějakou sračku schválně. Já jsem dostal timeout? What? Musíš si koupit staba u mě, jestli chceš házet odkazy, Pavle. Kde jsi ježišmarja. Já u tebe nemám moderátora ani. Sorry Pavle, musíš si koupit saba, je mi to líto. GD Karo, nemáš moderátora. Tohle větu měl dokončit ještě tím velem, ty vole, takhle zazů. Nabiju si, přebiju. Zpráva nebyla odeslána, jsme naše zprávy totožná s tou, kterou jste odeslali během posledních 30 sekund. Hajzete! Co já? Dobrý, je to všude. Je to nějak se k tomu smaž www. A to je jedno, to je jedno. Tak, už se mi tady ukazujou výsledky. Piču, a v tom to je zajímavý, že v těch stroupolech že hlasuje třeba jako 2000 lidí. A on se musí řídit tou nejčastější odpovědí, nebo on si vybere? 2019. On si vybere. Ne. Tak, hele, já bych řekl, že už můžeme to říct. Máme 2500 hlasů, 6% má pivo, 11,69% má velo, má 18,55%, sperma má 24,06%, na prvním místě se umístily drogy, které mají 39,62%. Co bylo prosím tě druhý místo, já jsem tě nerozuměl. Sperma. Tak klidně dej ty drogy, no. Takže HiZ dává drogy, dává plně na chat, jo, a vybírá správně! Jsou to drogy! Co to je? Jasně, že chat má pravdu, když vidí, co tam píšou lidi do toho chatu při těch odpovědích, ne? Ale prosím tě, jo, ne, nevidím tady ostatní chaty. Tady celý tohleto! Už jsem nikdy nejdu, kurva! Když jsme hráli něco podobného. Kdo to vidí, nebo co? Takže teďka už jenom na styl hádáme, zbylý dvě odpovědi. Flygun už nemá na HiZeta. Chybí mu 2100 a už jsou tam jenom 2000. Vojta si to může vzít pro sebe, aniž by použil všechny nápovědy. Přesně. Hele, já si myslím, že vzhledem k tomu, že jsme na Twitchi, dej mi tam být, já Mikuláš dávám zlobým dětem ban. Ban. Jakože permu. Ne, je napiš pravda. Tam normálně zase... byla, ne, jestli tam napiš perma, budeš to... Ale dej tam permu ban. I ban. Buď ho. Zajímavý, že ban je tady dvakrát různě. Tady ban jednou, ban po druhý. Perma ban. Ban na Twitchi. Perma ban s mezerou. Prema ban. Regante. Což dohromady dává druhou nejčastější odpověď. Vojta se opět trefuje. Dostane se bez použití jakékoliv nápovědy nad 10 000 bodů. Ne. Aby ukázal, kdo je tady největší empat českého Twitche. To zjistíme, až se Melichar vrátí. No. Ty on už prohrál, nech hrát jenom mě a HiZeta, ale podívej se na něj, on akorát bude ty... Žel přebít prostě velo a tentokrát to už na ní nedělá veř. Dáme mu jednu minutu. Počkej, takže jsem musel, jsem si vzít piváska po měsíci kvůli vás, jaký mám nervy na tuhle tu celou show. A to jsme ještě jaký bych měl nervy, kdybych prohrál, no. Odpovídáš, Flyganeu, by the way. Herdinova máma. Wow! Ty vole, tak to byl hodně jako, silný moje... comeback, to jsme čekali docela na hovno. On je na mě fakt naštvaný. Oni na mě fakt našli, jakože vyloženě máma, co za to může moje máma, jakože moje máma je něco zhrá s lobivým dětem. Dívej se, tvoje máma vypadá takhle, ha. Ty vole. To kurva je. To je skibidi to, plíšový skibidi toilet. Ježišmarja, kdo ti to dal? Já jsem sice nejmladší, ale nevím, co je skibidi toilet, takže... Bohužel. Jak moje máma, ty vole. Herdinova máma, napsal to jeden člověk, ty vole. Boba, jste u mě skončili, Boba! Dám mu saba. Boba. OK, takže posledňáček Melichar se netrefil, to bylo jen jednou, zkusí ještě hajzat. Jelikož Vojta říká, že jsme na Twitchi, tak já jsem si teďka vzpomněl na takový incident, který v podstatě rušil spolupráce, dá se říct, a zlobivým dětem se dávají donuty. A pak to nechápu. Samozřejmě. A jo, už to chápu, už to chápu. Jaký zrušený spolupráce. Takže dropnu se tady donut nějaké inside info. Jdeme ho teda hledat. Máme tady donut. Máme tady donuty. Jenom počeštěnej donut.
Tady má 79 hlasů, 59,77 skóre a Hajzec se trefuje, je tam donut. To je zlobivé děti jedí donuty, tak říká náhodný český streamer. Tak už si můžu otevřít chat? Už si můžu otevřít chat, že jo? Ano, můžete si otevřít chat. Tohle paturka. No, každopádně ještě jednou máme tady konec naší soutěže. Vyhrává Vojta Agraelus Fischer, získává teda ceny od X-Zony, druhý se umístil Hajzetos, dostává knížku a třetí teda Flygun. Čtyři nápojedy zůstaly nevyužity, Flygunovi dám třeba subíka nebo tak něco, to se těchy. Není smutný. Pavle, a já vám velice děkuji za účast.